aby nepřišel Okotouč. Kvapil. Stále ještě na puku a je to... Je to gól. Taky rozhodčí si nebyl úplně jistý, ale nakonec Kvapil střílí branku. Takové trošku zmatky, zda to byl gól nebo ne, protože i rozhodčí stáli a tak trošku koukali na to, co se děje před zlínskou brankou. Ale Marek Kvapil dává nakonec branku a bere si znovu vedení pro Kometu na svoji stranu. Tak pojďme ještě jednou. Kvapil takto poslal jednoho, druhého hráče Zlína na párek a pak prostřelili Kašíka. Tak to byl velmi hokejový moment v podobě Marka Kvapila a jeho sóla, po kterém se ujímá znovu Kometa vedení 4-3, i když ani rozhodčí si nebyli úplně jistí v prvních vteřinách a než ukázali na to, že branka platí, tak jim to pár vteřin trvalo a proto jsem si ani já nebyl jistý tím, jestli je to gól nebo ne.